Vidím moji hulku, jak mi to nejde. To nejde. Tak ti půjdeš dneska s tou hulkou? Ne, ta hulka mi to nejde dát. Musíš to natáhnout. Musíš to natáhnout tady. Tahej, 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 tady, tady, no, a tahej. Tady, tady. No nic, tak se mějte. Dnes je v plánu další 3000, konkrétně 3300 a nějaké drobné. Ale večer nasněžilo na vrcholcích, tak těžko říct, jak to půjde nahoře. Těžká situace, musíme přejít přes vodu. Je, yeah, to krásný zbluňka. Děkuji za odnášku. Výškových metrů za námi, chybí nám už jenom v úzovkách 650 a vrchol je v mraku, teď nám aktuálně svítí sluníčko, tak je docela dobře, každopádně už je trošičku zima, dneska máme nahoře kolem nuly, možná i mínus, tak uvidíme, jak to půjde, jak už jsem říkal, nahoře na sněžinu a v temelce to asi nebude úplně ideální. Každopádně nejlepší zpráva dne, dneska je úplně mašina. Šlapí to krásně dneska a myslím si, že si to náležitě užívá. A začíná nám sněžit. Pomalu, ale jistě. Jsme na hranici 3000 metrů a sněží, ale my pomalinku stoupáme stále výš. Už i já jsem si vzal bundu. Začínají do tuhého. Thank you.
Řeknu vám, nahoře to nebyla žádná čurina, ale jsme z nejhoršího venku, jak se říká. Došli jsme zase do 3000 metrů nad mořem a je už tady teploučko. Sní žádný a my jsme plní energie, elánu a dobré nálady. Jaký máš z toho pocit? Bylo to úžasné, viděli jste to? Wow, kde se kdyžel žije na tom sněhu? Kde se si kutány? The summer's calling. Tak tam jsme byli. Škoda, že jsi to roztrhl až teď. A lidi, jak to stalo za to, že? Co tě nezabije, to tě posílí, Denisko. Začíná nám pršet a my jsme dorazili k chatě. Skvělé načasování. To je odměna, co? Tak jsme to teda zvládli. Je to docela dost náročné. Určitý chvíli. Ale jsme na chatě, dáváme si pivko a těšíme se na něco sladké. A venku mezi tím prší. Kvůli toho jsem zamýšlel pána. Ty krásný mají.